Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vám přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům. A já jsem rád, že jsme se dali dohromady, že jsme se domluvili na dnešním pořadu, protože těch bezpečnostních rizik pro náš stát se teď jaksi vyrojilo. V první řadě by mě zajímal váš názor, jak vidíte z bezpečnostního hlediska zaprvé kerčskou krizi, tedy krizi na té Ukrajině a Krymem, ale hlavně, co by to pro nás a vůbec pro Evropu a svět mohlo znamenat vyhlášení, někde se píše staného práva, jinde dokonce válečného stavu, který vyhlásil na určité regiony prezident Ukrajiny Porošenko. První otázka zní, pane Skalický, lze vůbec vyhlásit válečný stav nebo stané právo jenom na některé regiony? No, já neznám přesně ukrajinský zákon, ale pravděpodobně to jde. A pokud jde o ten válečný stav, je to chyba v překladu. Víceméně tam jde o to, že Porošenko vyhlásil něco jako u nás výjimečný stav. Stav ohrožení. To znamená, není to vysloveně válečný stav, že by mobilizoval všechny muže od nějakého věku do 60 let a de facto šel do války, tak to není. Je to skutečně nějaká mimořádná situace. Říkám, u nás by to bylo víceméně podle zákona o krizovém řízení nějaký krizový stav nebo něco podobného. Ty novináři to poměrně dost komolí, takže není to tak horké, jak je nám to předkládáno. No právě mě zarazilo to, že někde jsem četl dokonce všechny tři, co jste vyjmenoval, ty stavy. Někde jsem četl výjimečný stav, podobně jako to bylo ve Francii. Jinde jsem četl stané právo a mnohdy se psalo o válečném stavu. Vyhlášení válečného stavu. To je právě chyba toho překladu. Válečný stav to není. Ukrajina není ve válečném stavu. A pokud jde o stané právo, tak stané právo de facto je většinou se pojí s zákazem vycházení. V případě nějakých nepokojů nebo něčeho podobného to tam také není. Takže skutečně bereme to, že tam je výjimečný stav v určitých regionech, které víceméně sousedí s Ruskou federací nebo sousedí s pobřežím. A to umožňuje Porošenkovi nějakým způsobem prostě jednodušeji reagovat na ty hrozby, které on vidí. A samozřejmě jsou političtí analytici, kteří říkají, že tím zejména získává politické body a v případě nějakého nepříznivého vývoje pro volby, které tam budou na jaře prezidentské, by byl schopen nějakým způsobem tu situaci dále eskalovat, aby mohl ty volby v tom daném termínu, které by pravděpodobně prohrál, suspendovat, aby mohl vládnout dál. Ale říkám, to jsou politické dohady. Chtělo by to spíš nějakého politologa nebo experta přes prostě politické vědy. Mojí doménou je bezpečnost, takže k tomu bych se nerad dál jako podrobněji vyjadřoval. Tak já vím, že jste bezpečnostní expert. Já jsem také četl názor a proto jsem vás volal, že v případě, že NATO, Evropská unie a Spojené státy vyslyší volání Petra Porošenka o větší přítomnost válečných plavidel těchto států v Černém moři a co nejblíž toho Kerského průlivu, tak by to mohlo znamenat, že by se přiblížil eventuálně ten stav toho vypuknutí té horké války hodně blízko. Právě proto jsem z toho chtěl mluvit s vámi, abyste nám to vysvětlil. Jak by to mohlo eskalovat, protože třeba minulý týden, nebo teď nedám, myslím, že převčírem, nebo když jsem to četl, požádal dokonce Porošenko Merklovou, aby tam poslala válečné německé lodě. Takhle, ty žádosti Porošenko rozesílá na všechny strany. Já se upřímně řečeno nedomnívám, že lídři, ať už ve Spojených státech nebo v ostatních zemích na to jsou tak hloupí, že si neuvědomí, že to Rusko už nemá kam ustupovat. To znamená, budou nějakým způsobem
reagovat tak, aby uchlácholi pana prezidenta Porošenka a přitom, aby pokud možno neeskalovali dál ten konflikt. Hovořil Porošenko i o možnosti vypovězení smlouvy mezi Ruskou federací a Ukrajinou o využití Azovského moře, Azovského jezera, které de facto toto moře nebo toto jezero, které je velmi mělké a velmi nevhodné pro operace válečných lodí, ponorka se tam nepotopí, tak by měl zájem, aby vypověděla se smlouva, která toto moře uzavírá de facto pro válečné lodě cizích zemí. Válečná loď jiného státu než Ukrajiny nebo Ruské federace tam může vplout pouze se souhlasem obou těchto zemí podle té smlouvy. Takže pochopitelně ve chvíli, kdyby Porošenkovi se podařilo přesvědčit a ti lídři zemí NATO by na to skočili, že se mají nějakým způsobem angažovat přímo v Azovském moři, tak by to asi znamenalo nezbytnou reakci Ruska v tom, že by přístavy Berdansk a Mariupol přestaly být ukrajinské a samozřejmě by to vedlo k eskalaci konfliktu. Takže to asi, doufejme, nikdo nepřipustí. Pokud jde o přítomnost lodí NATO v Černém moři, existuje konvence z Montreux z roku 1936, tuším, která omezuje vojenskou přítomnost plavidel zemí vojenských, které nejsou nebo nesou, jejich břehy neomývá Černé moře. To znamená, je tam limitovaný čas, jsou tam limitovaný počty lodí a je to samozřejmě vázáno na proplavení se Bosporem, takže je to v rukou Turecka a to Turecko zatím nějakým způsobem se snaží, aby ta konvence z Montreux, což je mezinárodní smlouva, kterou je třeba dodržovat a jestliže nějaký smlouvy mají mít smysl, tak poměrně jako se snaží, aby to dodržováno bylo. To znamená, že té exhibice lodí, které samozřejmě nejsou přímořskými státy Černého moře, jsou tam poměrně omezené. Uvidíme, jak se to vyvine nyní, ale víceméně opravdu se nedomnívám, že kromě nějaké exhibice typu, že tam proplave pár lodí, by k něčemu mělo dojít, protože pochopitelně ty lodě v Černém moři by byly de facto odsouzeny k zániku v případě střetu s Ruskou federací a samozřejmě ta eskalace toho konfliktu by znamenala pravděpodobně zánik minimálně té naší civilizace, takže to do toho asi nikdo rozumný nepůjde. To jste mě utěšil, protože opravdu já, když jsem viděl zase nám poslali naši posluchači ze Slovenska fotky těch těžkých tanků Abrams amerických, které se přepravují po těch podvalnicích vlakových s názvem NATO právě do Polska a na Ukrajinu, tak to jako k bezpečnosti příliš nepřibývá. A Jestli vás mohu přerušit, já si úplně nejsem jistý, jestli to je na Ukrajinu, protože to by už jsme od Rusů asi věděli, že to je na Ukrajinu a Rusové by si to nenechali pro sebe. Spíš se domnívám, že to je cesta přes Polsko do pobaltských států, kde NATO svoje základny má a jsou tam posádky NATO, to znamená, je to asi nějaké dozbrojování těchto sil a NATO teďka v současné době řeší nebo řešilo problém nějakého posílení koridoru Suvalky, který považuje za nějakým způsobem velmi strategický právě v Pobaltí. Takže říkám, nedomnívám se, že to je přesun vojenských jednotek armády Spojených států a NATO na Ukrajinu, ale do pobaltských zemí, které jsou členy NATO a kde ty základny jsou, protože tohleto by Rusové bez komentáře nenechali. Takhle oni už komentují i to, že tam Američané mají několik tisíc poradců, že na té Ukrajině. To je ano, poradců to je něco jiného, ale nejsou to přímé bojové jednotky, zatímco ve chvíli, kdy přijede někam tankový pluk, tak je to bojová jednotka. Další taková věc, vysvětlete aspoň na našich poměrech, co to znamená takovéto stanné právo. My pořád máme v paměti, my starší, kteří jsme se narodili chvilku po válce, tak máme v paměti stanné právo, které bylo vyhlášeno po atentátu na Heydricha,
že když se někdo večer objevil na silnici, tak měli ty německé jednotky právo střílet. Tak vysvětlete, co toto stané právo prakticky by u nás, protože neznáme ukrajinské, ale u nás, co by to znamenalo pro občany republiky. Co to znamená, když se vypíše stané právo a výjimečný stav, jestli tam je v tom rozdíl? Je to samozřejmě, výjimečný stav je víceméně oprávnění nebo zmocnění pro výkonné orgány moci, zvyšuje jim pravomoci. Stané právo je omezení pro občany, je to omezení ústavních práv, práva shromažďovacího, je to samozřejmě stanovení právě té policejní hodiny, to znamená od kdy do kdy mají být lidé ve svých domovech nebo prostě nemohou se pohybovat po ulicích. A je to skutečně pro rozdílné situace. To stané právo je, pokud vím, tak tady bylo stané právo, co jsem já zažil, nějak místně vyhlášeno na několik dní v rámci okupace v roce 1968, kdy víceméně tehdejší vládní garnitura se snažila předejít nějakým způsobem střetům s těmi okupačními vojsky Sovětského svazu, které nám poslal pan soudruh Brežněv. A bylo to asi na 3 dny, pamatuju si to jako malý kluk. Jinak jsem to zaplať pánbu teda v životě nezažil. Ale jak říkám, stané právo je de facto suspendování ústavních práv občanů, zatímco výjimečný stav je pravý opak, to je víceméně to uvolnění rukou té vládní garnituře, že na něco nemusí mít souhlas parlamentu, nějaké zakázky může zadávat bez jakýchkoliv prostě z volné ruky, bez výběrových řízení a podobné věci. To je prostě řešení toho výjimečného stavu, který nějakým způsobem prostě tu společnost ohrožuje. A válečný stav, to znamená, že armáda přebírá veškerou moc v zemi? To je ve chvíli, kdy stát vyhlásí válku nebo je v státu vyhlášena válka. To je samozřejmě už něco úplně jiného. Já se nedomnívám, že u nás by toto trvalo nějak dlouho, protože kdyby víceméně došlo k válečnému stavu mezi velmocemi a my jsme byli nuceni se k tomu připojit jako jakýsi vazal, slabší partner, tak ten náš život by už byl velice krátký a myslím, že by nás to nemuselo dlouho trápit. To je pravda. Máte pravdu, já si na to taky pamatuju, jak bylo vyhlášeno asi na dva, tři dny stané právo s tím, že tam rozhlas, československý rozhlas i televize hlásili, aby lidi po 8 hodině večer nevycházeli ven. Přesně tak. Takže to si taky pamatuju. Nicméně ještě jedna taková záležitost. Co říkáte, zase je to všechno z otázk, co se týče otázky bezpečnosti. Co říkáte na to, že se v současné době využívá stále více těch dronů s těmi kamerami jako špionážních záležitostí? A já vím, mám informace o tom, že Ukrajina ty drony pouští právě na to Luhansko, Doněcko a dokonce i na některé hraniční pásma s Ruskou federací. Tak jak se dívat na tyhle ty bezpilotní, na ty malé špionážní drony? Tak vývoj jde dopředu, já upřímně řečeno se divím, protože Česká republika, bývalé Československo bylo poměrně významným státem v leteckém modelářství, tak já se upřímně řečeno divím, že na to nepřišli dřív a že tyto malé jaksi bezpilotní prostředky už nejsou dávno. Samozřejmě jde to ruku v ruce jak se zlevňováním elektroniky, tak s miniaturizací těch elektronických součástek, takže samozřejmě v současné době stačí velmi malý dron, velmi málo výkonné motorky, které donesou tu elektroniku, která samozřejmě pořídí ty patřičné záběry a sežene ty patřičná data, odešle je těm příjemcům. Takže pochopitelně všechno se to zlevňuje, všechno se to zmenšuje. Má to daleko menší nároky na obsluhu, máme systém GPS, to znamená, nemusí se to ví to, kam to má letět, samozřejmě řeší si to svoji letovou trasu. Takže domnívám se, že to je celosvětový trend, používá to Izrael, používá to samozřejmě, používá to Spojené státy, používá to Čína, používá to Ruská federace. Pochopitelně ve chvíli, kdy nějaké informace chce Ukrajina, tak si ty zařízení nějakým způsobem pořídí, ať už je dostane darem nějak v rámci nějaké vojenské pomoci,
nebo je koupí na dluh, nebo prostě něco, ale samozřejmě jsou to v současné době jsou to poměrně významné zdroje informací. Pokud jde třeba o pásmo Gazy, tak tam Izrael s tím operuje velice, velice často a velice, velice důsledně. Izrael dokonce oznámil, že se střelil nějaké drony Iránu, takže je to celosvětový trend a nedomnívám se, že s tím bude velký problém. Samozřejmě, komu se nebude líbit, že ten dron se potuluje nad jeho územím, tak ho se střelí. A spíš vidím problém, jak technický, tak trošku i etický v těch dronech, které jaksi budou nést smrtící zbraně, to znamená ty, které budou zabíjet. Američané už samozřejmě něco prezentovali i veřejně a nějakým způsobem to provozují, zatímco na straně Ruska evidentně něco také je, nicméně se to tak veřejně neprovozne, jaksi nezveřejňuje nebo neprezentuje, ale to samozřejmě může být problém, protože pochopitelně ten voják na místě samém tu situaci zhodnotí svým mozkem a nějakým způsobem ví, kdy tu smrtící zbraň použít a kdy ne, kdy třeba jsou tam nějaké ohrožené civilní oběti nebo něco podobného. Samozřejmě ten dron má ty technické možnosti na vzdálenost několika tisíc kilometrů k tomu operátorovi značně omezené a samozřejmě může těžko spáchat víc, ale je to eticko-technický problém, smrtící drony, ale nepochybně nás to čeká, budou na bojištích roboti, automatizovaní vojáci, kteří prostě budou z drátek, šidrátků, šroubků, integrovaných obvodů a budou také střílet. To je doba, která prostě přijde a můžeme si říkat, myslet o tom, co chceme, prostě to tak bude. Jinak dvě poznámky. Ta první, já jsem byl ještě v letě, jsme se byli podívat do leteckého muzea ve Kbelích, mimochodem pro naše posluchače, vy, kdo máte to v dosahu, tak je to opravdu úžasný zážitek. My jsme tam byli celé odpoledne až do té doby, než to zavírali. A mimo jiné jsem tam viděl z 50. let bezpilotní tryskový letoun české výroby nebo československé výroby, který byl schopen nést bombu. Je to tam vystavený. Takže my jsme v podstatě byli i už koncem 50. let jsme něco podobného měli. Je to tam vidět, nemohl jsem se na to vynadívat, je to takový malý tryskáč. Jsou to krásné věci. Bulhaři třeba měli z vyřazených MIGů 15 a 17, dělali právě bezpilotní protilodní střely, mají to vystavené právě u Černého moře v muzeu, tuším, že ve Varně. Tenhle trend víceméně neobětovat toho pilota k tomu, začalo s tím, že první bylo to V1 a začali s tím Němci a samozřejmě v průběhu těch 50., 60., 70. let to šlo dál. V současné době máme teda samozřejmě střely s plochou dráhou letu jak na straně Ruska, tak na straně Číny, tak na straně Spojených států. Ale říkám, to jsou ty smrtící zbraně, to jsou bomby. Ale ty drony, které teďka jsou v současné době jako smrtící zbraně vyvíjeny, to je skutečně dron, který má prostě pušku. To znamená, zastřelí někoho. Jo? A je to, takže to není o tom, že teda někam přiletí nálož a všechno vybuchne i s tím dronem, ale je to prostě stroj, který odvede svoji práci, někoho zabije a zase letí na základnu dál a bude znovu použit. Co říkáte, to je ta druhá má poznámka. Nedávno jsem četl, že velení NATO požádalo Českou republiku o přelet amerických velkých bezpilotních dronů. Tak já jsem se nikdy nedočetl, jestli česká vláda ten souhlas dala, ale předpokládám, že ano, když jsme členové NATO, takže přes nás budou, a byla tam vidět i fotka toho dronu, je to opravdu veliký letadlo, tak to znamená, že ty letadla, ty bezpilotní velká letadla, která nosí smrt, tak by eventuálně mohla přes nás létat stejně tak, jako přes nás létali bombardéry Spojených států v rámci NATO bombardovat v Jugoslávii Srbsko. Takže bohužel, zaplať pánbu, na rozdíl od toho tragického roku, tuším 99, nikde nebombardují, ale
Jinak samozřejmě radost toho mít nemůžeme. Nicméně říkám, je to vývoj a je otázka, kolik procent de facto leteckých prostředků bude pilotovaných v budoucnosti a kolik procent bude řízeno ze země tak, aby se ušetřili životy posádek v případě teda nějakého úspěšného sestřelu těchto zařízení. Takže je to cesta do budoucnosti a lze očekávat, že těch pilotů bude čím dál tím méně a těch bezpilotních zařízení, které bude řídit někdo z nějakého bunkru, může být klidně invalidní ten člověk, nemůže být na vozíku, cokoliv prostě, takže tam samozřejmě není potřeba prostě ten přísný zdravotní dozor nad tím pilotem, pochopitelně, protože nebude skákat padákem z toho a ty zbraně ovládá prostě přes počítač jako počítačovou hru. Takže bude toho čím dál tím více a říkám, i na straně Ruska, i na straně Číny, na straně veškerých všech velmocí, Británie, Francie, všichni to budou nějakým způsobem zavádět a používat. Další taková záležitost, která se mi zdá jako bezpečnostní riziko pro svět, abych to tak řekl, je ta eskalace sankcí proti Ruské federaci, která se stupňuje až do nesmyslnosti. Teď jsem nedávno četl, že v Německém nějaká taková ta poslankyně navrhla německému Bundestagu, aby Němci zakázali přistávat ruským obchodním lodím v německých přístavech. No tak to už se vracíme ale o 70-80 let zpátky, nezdá se vám? No, tady jde o to, že samozřejmě mezi ten primární jakoby problém je mezi Ruskem a Ukrajinou a ten problém samozřejmě je vyvolán pučem na Ukrajině, který tam někdo zaplatil. Ani Rusko, ani Ukrajina nemají zájem na tom, aby jejich vzájemné vztahy byly špatné. Prodělávají na tom obě země s tím, že Rusko má alternativu, má jí blíž, a to je Čína, na obchodní spolupráci ekonomickou. Ta Ukrajina tom hůř, protože samozřejmě ty ukrajinské výrobky se na západ prodávají hůř a ve chvíli, kdy budou mít uzavřené ruské trhy, tak bude trpět daleko, daleko více. A pochopitelně, protože není v zájmu ani Ruska, ani Ukrajiny, aby jejich vztahy byly špatné, tak pochopitelně musí někdo tu Ukrajinu rozvrtávat. Musí tam někdo prostě si hrát. A to jsme viděli v březnu roku 2018, kdy celá tato šaškárna začala tím, že Ukrajinci na něčí příkaz, určitě nebyl z Ukrajiny, zajali a uzavřeli rybáře, 12 rybářů, včetně jejich lodi Nord. A tím všechno začalo. Ty rybáři víceméně byli ve vězení asi 8 měsíců, kapitán dosud nebyl vrácen. Ty loď se pokusili ukradli, víceméně chovali se jak somálští piráti. To znamená, loď byla ukradena a teď se ukrajinský stát pokusil někdy 7.11. tu ukradenou loď prodat dražbě, neuspěl, nikdo o to nějak moc neprojevil zájem, takže se bude pokoušet znova. Mezitím Ukrajinci opět tyto pirátské akce zopakovali a Rusové na to odpovídali právě tou kontrolou a tím omezováním průjezdu lodí mezi Černým mořem a Azovským mořem přes Kerč, přes ten most, pod tím mostem. A mezi tím samozřejmě došlo k další pirátské akci a to bylo zajetí ruského tankeru Mechanik Pogodin. A dále došlo k tomu, že samozřejmě zavlekli nebo vylákali na ukrajinské území nějaké ruské pohraničníky, které tam zajali a pak se je pokoušeli nebo je odsuzovali, teďka tuším na 13 a 14 let, za cosi. To znamená, je to o tom, že někdo skutečně má zájem na tom, aby Ukrajina trpěla, aby bylo poškozeno Rusko a tím pádem podněcuje de facto takovou tu pátou kolonu Ukrajiny, to znamená takové ty zrádce ukrajinské, aby
konali proti zájmům své země, to znamená proti normálním vztahům s Ruskem. Je to podobné, jako máme u nás darebáky, který podrývají víceméně naše vztahy s Čínskou lidovou republikou, která je naším čtvrtým největším obchodním partnerem a snaží se, aby ten prospěch toho čínsko-evropského obchodu měla jiná země, ne Česká republika, poškozují nás. Zaplať pánbů, nás to nestojí lidské životy a není zatím nikdo kriminalizován, ale nicméně stojí to samozřejmě velmi mnoho peněz. Takže tenhle ten problém Ukrajiny je v tom, že víceméně Ukrajina nebo někteří ukrajinští de facto zrádci rozpoutali de facto ten ukrajinsko-ruský vodní konflikt, který se týkal toho, že Ukrajinci něco provedli a Rusové na to nějakým způsobem reagovali. Já upřímně řečeno nevím, Ukrajina tvrdí, že zajetí lodí se stalo víceméně v mezinárodních vodách. Rusové tvrdí, že to bylo v ruských historických výsostných vodách. Vzhledem k tomu, že není žádná vyšetřovací komise a všichni vědí, že vinuje Rusko, tak bych se spíš domníval, že mají pravdu Rusové, protože kdyby měli pravdu Ukrajinci, tak by ta vyšetřovací komise, která přinese ty důkazy, kde to bylo, nějaká byla, nebo by se nějakým způsobem tím někdo zabýval a vznikly by nějaké analýzy. Ty nejsou, takže pochopitelně asi není zájem to nějak dál rozmazávat to místo toho incidentu. Zaregistroval jsem v ruských médiích informace o tom, že snad dostali, nebo snad tam byla nějaký cíl poškodit ten Kerčský most. To se domnívám samozřejmě, že je nějaký hoax, a protože to samozřejmě takhle hloupě se asi dělat nedá, to byl šílený nápad. Nicméně nemohu vyloučit, že ani ze strany té Ukrajiny nedošlo k nějaké provokaci typu toho, že nějakému dvojitému nebo provařenému agentovi tuto informaci o tom, že ohrozí Kerčský most, dali, ten ji poskytl Rusku a Rusko potom reagovalo nějakým způsobem tvrdším, než by reagovalo normálně. A samozřejmě nemůžeme ani vyloučit to, že prostě Rusko pochytalo 24 ukrajinských námořníků pro to, aby mohlo vyměnit za ty rukojmí, které pochytala dříve Ukrajina. Opravdu jako je to poměrně složitý problém, ale říkám, tak jak všichni teďka vědí, že na vině je Rusko a ruská agrese, tak bohužel jsme u toho, že teda ten březen zajetí mírumilovných civilních rybářů, prostě jejich věznění, ukradení lodě, prostě chování se, převzetí morálky somálských pirátů Ukrajinou, prostě u toho byla jako startem. Kdyby ta Ukrajina tenhle sem problém chtěla ukončit a nebo respektive kdyby na Ukrajině byly politické síly, které by si uvědomili, že potřebují normální vztahy s Ruskou federací, tak nebyl problém loď vrátit, rybářům se omluvit, odškodnit je a asi by celá ta šeškárna skončila prostě ve ztracenu a nic by se dál nedělo. Bohužel Ukrajina v tom dále pokračuje, říkám, kapitán ještě je vězněn, takže no, nevím, jak to skončí. Teď se přeneseme na druhou stranu Evropy, do Francie. Tam už třetí týden od 17. listopadu probíhají demonstrace takzvaných žlutých vest a ty v posledních dnech byly narušeny podle mého názoru provokatéry, kteří se tam za ně vydávali a ty tam dělali teda opravdu materiální škody, včetně poškození historického vítězného oblouku La Champs-Élysées a podobných nesmyslností zapalování aut. Já jsem viděl video, kde se převlíkali policajti právě do civilu a brali na sebe ty žluté vesty a pak šli a dělali tohleto jako provokatéři. Domníváte se, pane Skalický, že u nás to prezentují, že ti Francouzi stávkují jenom proti cenám pohonných hmot, ale ona to není pravda, to je lež. Oni tam stávkují, protože jim má být zvýšeno veškeré životní náklady. Od elektřiny, plynu, potravin, bydlení, veškeré daně se mají zvyšovat. A těm lidem se to nelíbí, protože tvrdí, že je odírá vláda proto, aby měla dost peněz na placení nepracujících migrantů. Jak vidíte podle vás ten vývoj ve Francii, že by mohl pokračovat? No, o tom už jsme se bavili asi před rokem. Francie je poměrně nešťastná země. Má tam 12% muslimů a většina těch
poživatelů sociálních dávek právě jaksi se rekrutuje z této komunity. A pochopitelně ti to mají svůj žebříček hodnot, mají svoji morálku a víceméně ta situace je tam dlouhodobě taková, že francouzský stát tyto skupiny osob, tyto občany, po případě i jaksi neobčany Francie, uplácí poměrně velmi významnými sociálními dávkami a tím si de facto jak si zavírá, vyděračský peníz kupuje jakýsi smír. Takže těch aut tam schoří jenom 1000, ale ne 10 000 za tu silvestrskou noc. Takže ta Francie samozřejmě s tím má obrovské výdaje a francouzský státní dluh je poměrně na přepočet, začíná být podobný řeckému, to znamená, je to, ta situace je neudržitelná ekonomicky, je to prostě dráha, která musí skončit bankrotem země. A Macron pravděpodobně jako Rothschildův vypisovač tabulek si toto uvědomuje a nějakým způsobem chce ten jistý krach třeba malinko odálit a proto sáhl těmto opatřením. A tato opatření samozřejmě nezasáhla ty obvyklé původce nepokojů ve Francii, to je právě ta buď přistěhovalecká nebo potomků přistěhovalecká komunita, po případě nějaká ta chudina, ale teď momentálně jsou v ulicích příslušníci střední třídy, kteří touto v uvozovkách reformou se stanou tou chudinou. Takže pochopitelně je to rozvrat společnosti, protože ve chvíli, kdy ta země přijde o střední třídu, tak de facto přijde o svůj základ. A ta válka samozřejmě tam do těch ulic vstoupí. To už, protože to ve chvíli, kdy ta střední třída nebude prostě tou konzervativní, klidnou silou v té společnosti, tak pochopitelně to na té bezpečnostní situaci všichni poznají. Takže říkám, je to nějaká si Macronová hra o prodloužení času, který stejně jednou vyprší a jednou se to tam bude řešit prostě násilím. A samozřejmě máte naprostou pravdu, že ta střední třída se umí chovat, jsou to lidi jako my, to znamená, nemají žádný problém s tím, že by museli ničit někomu majetek, něco zapalovat. A je otázka, jestli to byli ty provokatéři, kteří tam samozřejmě způsobili obrovské hmotné škody, mimochodem jsou tam hlášení i 3 mrtví. Ano. Tak je otázka, jestli to byli policejní provokatéři, skutečně prostě, jestli se o to postarali zpravodajské služby nebo policejní složky státu, anebo jestli to byli nějaký darebáci, kteří tam ten bordel dělají prostě vcelku pravidelně a na v těch okrajových čtvrtích třeba Paříže trvale, to znamená tam co měsíc prostě schoří nějaká auta, vyhoří nějaký blok baráků nebo něco podobného. Takže jestli to byli víceméně, darebáci, výtržníci, lůza prostě jaksi od přirozenosti, která tam s tím prostředím spojena je, anebo jestli skutečně šlo nějakým způsobem diskreditovat to hnutí žlutých vest, tím, že se poukáže na to, podívejte se, co tady dělali, ale samozřejmě zase je to na těch francouzských občanech, aby dokázali ty výtržníky identifikovat, jejich tam hodně spacifikovat, předat policii a vidělo by se. Ale to se jim bohužel nepodařilo. Oni dneska jsem četl takové informace, že už jsou tam připraveni další skupiny protestovat, přidat se k těm žlutým vestám, taky to nejsou žádní anarchisti a žádní bordeláři, abych tak řekl, ale poprvé tam padly velmi závažné požadavky. Za prvé vypsání předčasných parlamentních voleb a vypsání prezidentských voleb, tedy oni požadují pád Macrona a pád vlády. A teď se zeptám, pane Skalický, podle sociologa Petra Hampla a jeho knihy Prolomení hradeb se stát, který se bude chtít snažit zachránit si život, tak to bude muset udělat pouze revolucí, tedy násilnou cestou, protože podle pana Hampla
Tou pokojnou cestou, tedy volbami, se to nevyřeší. Ty jsou vždycky buď zmanipulovatelné, zmanipulované nebo zaplacené. Zkrátka těmi to nepůjde. Já mám na rozdíl od naší kolegyně Ivety Richtaříkové, která se hrozí těchto bouří a eventuálních občanských válek, tak já na to mám naprosto opačný pohled. A ptám se, jaký máte pohled vy, když já totiž tvrdím, že bez onech, až bych řekl občanských válek, se ta která země, která je sužována tím nebezpečím naprosté islamizace, takže jinak se toho nezbaví. Myslíte si, že je dobře, že se ti Francouzi a další odhodlávají k tomu boji za vlastní životy, anebo to je špatná myšlenka, co jsem pronesl teďka? Takhle, já jsem člověk, který střety nevyhledává. To znamená, vůbec žádných bouří a revolucí radost nemám. Nicméně to, že v té Francii je situace taková, že tam dojde ke střetu, to je nám jasný už asi 15 let všem. Ano, ano. Bylo to jasný Benjaminu Kurasovi, který o tom píše knihy. Že? To znamená, že to je takový prostě mák, který samozřejmě ví, co bude za 20 let a to, co ví, co bude za 20 let, vůbec není radostný. To znamená, nemám z toho radost, ale dojde na vaše slova, že tam dojde, ve Francii dojde ke střetu, který skončí rozdělením země, internací části obyvatelstva, nevíme kterého, možná původních Francouzů. Otázka samozřejmě, kdo bude vítězem toho střetu a jakým způsobem ten střet bude veden a kdy bude. Protože čím později bude, čím později k němu dojde, tím bude krvavější, tím bude horší a tím jeho výsledek bude nejistější. Ale to, že ta Francie má víceméně tuto cestu jako přeturčenu, víme všichni, a říkám, i ty kroky, které se snaží nějakým způsobem Macron dělat, tak je dělá proto, aby získal čas. To znamená, nedá se to zrušit, nedá se to jako odvrátit, ale dá se hrát o tom, jestli to bude za rok, za dva, za tři nebo za pět. Takže on se snaží, aby to bylo samozřejmě za co nejdelší dobu, aby mu to nespadlo v ruce. A tím pádem potřebuje prachy, potřebuje nějakým způsobem prostě ještě dát další peníze na úplatky víceméně té protistraně, aby jim ještě zacpal ústa a aby ještě k tomu střetu nedošlo, protože samozřejmě ve chvíli, kdy dojdou peníze na úplatky, tak dojde okamžitě k obrovským nepokojům, které právě k tomu střetu povedou. Ale nemyslím si, že by to měl být francouzský řádný občan, který první pozvedne zbraň. V žádném případě ne. Naopak, ten by měl tu svoji zem hájit, ten svůj klid hájit a měl by víceméně pozvednout zbraň ve chvíli, kdy bude napaden. Ale on už v podstatě je napadán na dlouhou do delší dobu. Samozřejmě, ale to je bohužel vina francouzského občana. Francouzský občan si mohl v prezidentských volbách vybrat kandidátku Madame Le Pen a ta už by samozřejmě, jak z pozice prezidenta, pro Francii je prezidentský systém, byla schopná nějakým způsobem francouzské ozbrojené síly vést k tomu, aby víceméně redukovala ty možnosti napadání francouzských občanů ze strany těch s tím jiným hodnotovým žebříčkem a s jinou morálkou. Nestalo se tak, francouzský občan volil, byť samozřejmě pod obrovskou mediální mastírkou, my jsme to zažili tady v prezidentské volbě proti panu prezidentu Zemanovi to bylo, že jo? Já, no. Takže a dokonce dvakrát. Naštěstí český národ, jaksi proces jeho debilizace je zatím neúspěšný, to znamená, zatím ten národ debilizován nebyl a pochopitelně zvolil toho kandidáta, který hájí zájmy českého státu a českých občanů. Ve Francii ta debilizace nejspíš jaksi byla úspěšnější, to znamená, Francouzi si zvolili kandidáta, který nehájí zájmy francouzských občanů a teď za to nějakým způsobem platí. Na druhou stranu nedomnívám se, že je legitimní chtít prezidentské volby, když se ho teďka zvolili. Protože samozřejmě ten výsledek svobodných voleb, já se nedomnívám, že Francie zmanipulovala volby,
ty volby nějakým způsobem prostě tam proběhly a halt prostě by si měli to, co si nadrobili ty Francouzi, sníst teda do dna. Příště by měli rozmýšlet, koho budou volit. Tak oni ho nemůžou vyhodit, ale ten tlak na Macrona je takový, že jsem dneska četl něco, že už znejistěl, dokonce už ustoupil těm masivním protestům žlutých vest s tím, že vláda bude muset přehodnotit ty daňové zákony, že budou muset být zmírněny a tak dále. Ale ti lidé on zatím zmrazil pouze na 6 měsíců, to znamená de facto to odkopl do jara. Odkopl, přesně tak. A ty lidi mu odpovídali, ty mluvčí těch žlutých vest, že na tomu v podstatě kašlou, že oni to chtějí úplně zrušit, že jo? Aby jim vrátili jejich kupní sílu, protože jsou okrádáni strašně moc. Ale, pane Skalický, totéž, co se snaží dělat třeba na Ukrajině, co bude ten půjč, tak o to se snaží někteří naši neúspěšní politici za pomocí cizích peněz samozřejmě už poněkolikáté a já se ptám, co říkáte na ty neustálé snahy zneplatnit jak prezidentské volby u nás, tak i parlamentní volby tím, že se tady pořádají zaplacené protesty proti vítězi voleb Andreji Babišovi, ale vždy se s tím sveze i prezident Miloš Zeman. Co říkáte na ty protesty, které tady byly u nás? No, v první řadě říkám, že opět si za to může zejména Andrej Babiš, protože pamatujete ve vašem pořadu před nějakou dobou jsme hovořili o panu Andráčkovi a o virválech, který byl kvůli jeho volbě předsedou komise pro kontrolu BIS. Ano. A svorně jsme se shodli na tom, že víceméně puč, který likvidoval pana Zdeňka Ondráčka, je předehrou na likvidaci pana Babiše a potom na likvidaci prezidenta republiky. A že když se v té době věci nenazvou pravými jmény, když se neodhalí viníci, tak pochopitelně ta situace bude eskalovat a ten puč na pana Babiše přijde. Přesně došlo na naše slova, vaše i moje, a ten puč samozřejmě přišel. Ten puč byl přichystán, nepochybně zaplacen, nepochybně perfektně načasován, ano. Protože ta účelová nahrávka, která upřímně řečeno, jestliže někdo mohl mít pochybnosti, že Andrej Babiš nemá nemocného syna a ty papíry na hlavu mu pan Babiš starší zaplatil, tak ta reportáž přinesla jediný důkaz, že pan Andrej Babiš starší má nemocného syna. To je a všechno. V tomto jiného, případě nelhal. Jo, nic jiného se nestalo. Ano. Ale samozřejmě tato skutečnost, která je samozřejmě tragická, smutná, tak vedla k rozpoutání puče, protože pochopitelně máme tady jaksi v těch řadách těch aktivistů v uvozovkách, kteří ten puč nějakým způsobem se na něm podíleli, jsou tři skupiny. Jsou to pučisté, kteří samozřejmě chtěli svrhnout účelově vládu pana Andreje Babiše, protože určitá garnitura globální rozhodla, že ta vláda není dost špatná a dost rychle nás nepřivede do záhuby, takže je potřeba ji nahradit. Pak tady máme takové amorální politiky, já bych to nazval takové hyeny, něco jako když někoho srazí auto na silnici, tak samozřejmě normální člověk zavolá sanitku a samozřejmě hyena tou oběť prošacuje ukradnému šrajtofly. Hmm. Tak to je přesně takové ty politické hyeny. Nejvíc mě teda mrzí, že se našli hodně v ODS, kdy její dva premiéři byli obětí předchozí dvou pučů, takže by měli být poučeni, ale nejsou. Takže to jsou takové politické hyeny, které víceméně na tomto vygenerovaném puči chtěli politicky profitovat. A potom je samozřejmě třetí skupina, to jsou lidi, kteří se o politiku nezajímají a nebo samozřejmě nemají patřičné intelektuální schopnosti, aby pochopili, o co se hraje, že to je skutečně puč a že nejde o žádné čapí hnízdo a o nic podobného, že skutečně se jedná o převzetí moci ve státě silama, které nebyly vítězi voleb, které neuspěly ve volbách a které budou víceméně dosazeny právě tím globálním organizovaným zločinem.
tak to jsou takový limánci, bych řekl. Jo? Takže máme ty tři typy. Prostě skutečně profesionální pučisty, pak máme ty, kteří na tom chtěli vydělat naprosto amorálně, a pak máme limánky, který nějakým způsobem si naběhli a tu stafáž a ty šašky prostě šli na ty náměstí dělat. Takže já tady každopádně tady jako víceméně z pohledu bezpečnosti tady vidím obrovské selhání našich bezpečnostních služeb, protože samozřejmě premiér je jednou premiér a vláda je jednou vláda a ty bezpečnostní služby jsou povinni sloužit České republice a jakož ten, že byl tady Klaus, byl tady Nečas, byl tady Paroubek, a teď tady máme Babiše, je to de facto čtvrtý jaksi pokus o převrat, zaplať pánbu teda pokus, nikoliv dokonaný převrat. A ty zpravodajské služby pochopitelně by měly toho svého premiéra chránit. Neříkám, že máme žít v policejním státě a že prostě tady má být každý sledován, ale ve chvíli, kdy prostě tečou peníze na nějaké aktivity a ve chvíli se tady rozjíždí takováhle akce, tak samozřejmě by ty zpravodajské služby měly mít výstupy právě ve vztahu k prezidentu republiky, který, nebo předsedovi parlamentu, to je jedno, prostě k ústavním činitelům, a varovat a samozřejmě nějakým způsobem nenechat tuhle situaci takhle dozrát. Jsme poučeni z toho puče, který byl v tom roce 96-97, kdy byl dokonán tím sarajevským atentátem, kdy byl svržen Václav Klaus, to bylo čistě zlodějský puč, ekonomický puč, který samozřejmě šlo to, aby Václav Klaus byl odstraněn a aby tady mohlo se určitý segment naší ekonomiky rozkrást. A tenkrát také selhaly zpravodajské služby a dokonce selhaly i služby, které to měly potom vyšetřovat, protože museli selhat, protože tomu byly politicky donuceny. Takže spíše to apel na, no, apeloval bych na ústavní činitele této země, aby urychleně přijali právní nástroje, které tyto možnosti nějakým způsobem nezamezí, ale omezí. To znamená zákon FARA a další víceméně na legislativní akty, zákony, které by nějakým způsobem chránily řádně zvolenou vládu v této zemi před těmito snahami o násilnou nebo nějakou prostě nepoklidnou, neústavní změnu mocenských poměrů. Další otázka přímo na vaši odbornost. Parlament přijal zákon nebo nařízení vlády, to bylo, myslím, že se asi 200 nebo 300 metrů od sněmovny a senátu nesmí demonstrovat. Tentokrát, třeba konkrétně dnes, byl briefing hnutí ANO s Andrejem Babišem v čele ve sněmovně a před sněmovnou opět byly davy těch jelimánků nebo těch zaplacených pučistů, kteří tam byli s těma připravenýma cedulema, jak to tehdy toho 15. nebo 17. listopadu přivezli v těch krabicích kartonových, tak zase tam pár těch pořvávalo. Ptám se, pane Skalický, kde je policie České republiky, že nehájí stanovené zákony nebo nařízení vlády? Jak to, že tito lidé tam demonstrovat smějí, ale když chtějí demonstrovat lidé proti celkové politice, tak je ke sněmovně do Strakovky, teda ke sněmovně na úřad, k úřadu vlády, ke Strakovce nepustili, ale nepustí je ani do té sněmovní. Tak co dělá? Jak to je možné, že na někoho zákon platí a na někoho ne? Na čí straně jsou ty policisté? Na straně pučistů anebo na straně práva? No, policista je tam, kam ho kdo navelí. To je samozřejmě, policista je příslušníkem vojensky organizovaného sboru a podléhá velení. Ale samozřejmě všiml jsem si těchto problémů. Poslední, tuším, že výbor bezpečnosti parlamentu České republiky probíral víceméně selhání policie, kterému došlo, tuším, že 11.7., kdy byl právě před sněmovnou, kde se virvály dělat nesmí, nějaký virvál a ministr vnitra, nebo nějaký jeho zástupce, nevím, jestli tam byl osobně ministr vnitra, víceméně zkonstatoval, že tomu nějak nešlo zabránit a
a víceméně měla by z toho vzniknout nějaká informace o tom, že teda dobře, ale příště to tak nebude. Jestli to je znovu, tak samozřejmě to selhání složek ministerstva vnitra, jednoznačně je to na odpovědnosti ministra vnitra. A to je další věc, které jsem si v rámci toho puče, o kterém hovoříme, všiml, je poměrně jaksi špatné fungování pana ministra, protože se třeba nechal slyšet v rámci toho aktivního řádění té bojůvky, která v uvozovkách uklízela květiny od pana prezidenta, od pana premiéra. Ano, ano. Tak měl výrok něco v tom smyslu, že by to policie neměla vyšetřovat. To je samozřejmě spolu s tím, co říkáte, že policie nefunguje a umožní vrval v místě, kde to není dovoleno, kde je to přímo zakázáno, tak vyjádření ministra vnitra k tomu, že policie nemá vyšetřovat trestný čin poškozování cizí věci, protože samozřejmě ty kytky, předpokládám, stály více jak 5000 korun, kytky jsou drahý, tak samozřejmě krom toho, že teda se vyjadřuje k tomu, že by policie měla porušit zákon, protože policie je povinna šetřit každý trestný čin, o kterém se dozví, a to je ze zákona, tak my jsme tady velice často hovořili o problematice domobran. Jsou lidé, kteří nějakým způsobem to chtějí u nás jako zakládat a říkají, že to je důležité. Máme zprávu BIS, která v tom vidí bezpečnostní riziko a já nevím, co všechno, že jo, a nebezpečí převratu a já nevím, jaké další duchy a stíny v tom jsou. Já se domnívám, že by to nemělo v demokratické zemi, nicméně jako nebezpečí to neberu. Nicméně samozřejmě ve chvíli, kdy ministr vnitra veřejně řekne, že policie nebude řešit to, že někdo odstraní květiny položené ústavními činiteli, tak pochopitelně běžný občan České republiky, co si z toho může říct za ponaučení? No když tenhle stát už nechce nebo není schopen chránit ani symboly státní, to znamená ta kytka od prezidenta nebo něco podobného, jak bude chránit mě, moje děti, moje auto, můj barák? Takže to znamená, to je vysloveně náborový, to je náborová věta právě pro ty, kteří tady chtějí tohle co zakládat. Je to poměrně velmi, nebo z pohledu toho, co říká Biska, je to poměrně velmi nebezpečná věta. Já doufám, že ten poradce, který to panu ministrovi Hamáčkovi dal do úst, tak v současné době už končí zaměstnání na ministerstvu vnitra, protože to je skutečně hrubá chyba. Ve chvíli, kdy ten občan se cítí ohrožen nějakou zahraniční bojůvkou, která tady působí, a ministr vnitra řekne, že proti této bojůvce se prostě zasahovat, vyšetřovat nebude, tak co si ten občan myslí o tom, jestli bude policie zasahovat, až mu budou vykrádat byt? Ano, a navíc největší tragédie je, že podle těch záběrů České televize, která jakoby náhodou, to by mě taky zajímalo, jak oni to mohli být náhodou, že tam u toho byli, tak dělala té interview s tím mužem, který má holandské nebo nizozemskou příslušnost, ale je to rodilý Ukrajinec, a s jeho ženou, která je pořád ještě ukrajinskou občankou, a za nimi stáli uniformovaní policisti. Jak je možné, že oni teprve řeší majetkovou újmu na těch kytkách, když tady se zneuctili, jak se říkal, nejvyšší ústavní činitelé, protože to byl prezident, premiér a místopředseda sněmovny, protože ano, oni tam hodili i kytku Tomio Okamury. Takže a policie nic. Ne, říkám, to je přímo výzva k tomu, aby občané se začali starat o svou bezpečnost sami, a je to z pohledu toho, co nám říká BIS a její zprávy, je to nejnebezpečnější, co pan ministr mohl říct a co mohl policie udělat. Protože pochopitelně, co jiného by mělo policii přimět k činnosti, než to, že nám tady řádí zahraniční bojůvka. Přesně tak. A navíc, ono to, pane Skalický, není ani jenom u policie, ale ono to je i u soudu. Podívejte se na případ Standardy prezidenta republiky.
Ta skupina z toho ven tam vlezla, nehledě na to, že kdyby se to pokusili vlíst vůbec do areálu Bílého domu ve Spojených státech, tak už jsou zastřelený a nikdo by se tím ani nezabýval. Oni tam ukradli tu standardu, vyvěsili ty červené trenýrky, tu standardu rozstříhali, přičemž hrad vyčíslil, no to není originál, samozřejmě tam jsou kopie, ale vyčíslil škodu na zničení této prezidentské standardy na 80 tisíc korun, což je trestný čin jak vyšitý s majetkovou, vysokou majetkovou účastí. A nebýt právníka ze Spojených států, tak ti lidé by odešli bez trestu, takhle dostali nějaké podmínky. Pane Skalický, jednalo se o zničení z jednoho ze vrcholných státních symbolů v ceně 80 tisíc korun materiálově, nikoliv, jako bych řekl, historicky, a oni dostanou podmínku. Takhle, já si domnívám, že podmíněný trest v tomto případě, pakliže ta hradní stráž, nebo respektive ta policie České republiky, která areál Pražského hradu jaksi hlídá, pochybila natolik, že nebyli při té akci zastřeleni, tak je adekvátní, protože samozřejmě ta škoda 80 tisíc korun z pohledu toho trestního zákona té podmínce, zejména u prvotrestených osob, odpovídá. Samozřejmě je tam nutno, aby tu škodu nahradili. Problém je, že to trvalo tak dlouho a problém je, jak jste řekl, že k tomu museli zasahovat právníci, kteří nebyli vysloveně Češi. A jako je to samozřejmě velice ostudné, ale zase je to signál pro občany České republiky, když není v bezpečí ani prezidentská standarda, jsem v bezpečí já, neměl bych dělat něco pro svou bezpečnost sám a tím pádem zase se naplňuje ta obava Bezpečnostní informační služby, že se lidé začnou zabývat těmi soukromými bezpečnostními aktivitami a je to celkem zbytečné. Stačilo by, kdyby ten stát fungoval tak, jak má, to znamená, kdyby ti ta lůza, která řádila té národní třídě, byla řádně zatčena, řádně předvedena, bylo s ní vedeno řádné trestní řízení, tak jako to umí tento stát s fotbalovým fanouškem, který odpálí petardy, tak nebyl žádný problém, bylo to vyřešeno a ten pocit bezpečí občanů České republiky by byl naopak posílen. Takhle bohužel díky teda činnosti policie České republiky a výroku pana ministra byl oslaben. Říkám, považuji to za zbytečnou, poškozování těch bezpečnostních zájmů České republiky. Já jsem přesvědčen o tom, a to je poslední otázka v té první hodince vysílání, já jsem přesvědčen o tom, že v řadách policie je veliká spousta slušných kluků, kteří chtějí chránit právo, chtějí chránit zákon, chtějí chránit i nás, občany. Ale na druhou stranu, to jsou ti, kteří chodí po těch ulicích. Na druhou stranu, v těch velitelských funkcích jsou lidi, kteří musí poslouchat rozkazy někoho vyššího. A jestliže ten vyšší, ten nejvyšší, tedy v tomto případě minister vnitra, poslouchá rozkazy globálních mocností, nějakého Aspen institutu a tak dále, no tak myslíte si, že se tady můžeme dočkat nápravy? Já to tak nevidím. Já mám samozřejmě obavu z tohohle z toho fungování a vůbec z toho vývoje, který ve světě je. To je ty paralelní systémy vládnutí de facto působí celosvětově, není to záležitost pouze České republiky, ten hluboký stát, deep state, víceméně je současným největším problémem asi ve Spojených státech, který de facto převzal moc a odebral moc řádně zvolenému prezidentu Trumpovi. Takže samozřejmě doléhá to i na nás a je otázka, jak ta naše vláda se dohodne, jak pan Babiš prostě zareaguje, jak si to vyříká s panem ministrem vnitra. Samozřejmě otázka je to také v nějakých koaličních jednání. Faktem je, že když by se třeba ČSSD rozhodlo z vlády odejít, tak tam vidím náhradu celkem jasnou a
mohlo by to být zase jinak. Ano, to takže říkám, je to všechno v rukou pana Babiše a domnívám se, že probíhající nebo dobíhající půjč je právě víceméně způsoben tím, že se pan Babiš snaží být taky trošku ambivalentní a nenazývá věci pravými jmény. Máme zkušenost ze Slovenska, že pan premiér Fico pochybil a to, že se jedná na Slovensku o půjč, se o týden později než měl a stálo ho to premiérské křeslo. Ano, ano. Takže je to, mělo by si pan Andrej Babiš to vzít poučení a měl by začít nazývat věci pravými jmény a měl by občanům České republiky, dokud tu důvěru má, jakože tu důvěru si tím pokusem o půjč posílil, protože skutečně ti lidé věděli, že prostě to dítě má nemocné a je to prostě tak, jak říkal, tak tu důvěru by měl víceméně nějakým způsobem dále posilovat tím, že těm občanům bude říkat pravdu a ukáže na ta rizika pro tu naši demokracii, která jsou reálná, nikoliv ta prefabrikovaná z té druhé strany. Tak a to bylo, pane Skalický, pro tu první hodinu všechno. Já s vám děkuji a uslyšíme se zase ve 8:45 po přestávce a vyvážení posluchači, po přestávce můžete volat panu Skalickému dotazy na telefon 731 720 756 a nebo psát SMSky, jak ostatně už činíte. Takže pane Skalický, pustíme si nějakou pěknou písničku a ve 8:45 se budu těšit na slyšenou opět. Já děkuji. Dospíval Tomáš Ortel. Náš čtvrteční host, pokud dorazí, pokud mu do toho něco nevskočí. A já volám ještě jednou pana Jana Skalického. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer i vám. Pane Skalický, já jsem na vás měl ještě jednu otázku, ale vzhledem k tomu, že se nám tady netrhl telefon, tak já teď dávám prostor hned našim posluchačům, abychom toho stihli co nejvíce. A vy, vážení posluchači, od této chvíle už můžete i volat. Ale nejdřív mu ty SMSky, protože jich je tady opravdu hodně. Tak, první. Dobrý večer. Dobrý večer do studia. Na Ukrajině je vajenoje paloženie, česky stané právo. Mluví o tom Valery Pjakin s pozdravem Míla z Středočech. Tak děkujeme za uvedení, tu otázka nebyla, tak vemu další SMSku. Dobrý večer, možná se mýlím, ale dle mého chtějí agresoři zabít dvě mouchy jednou ranou, nasunout zbraně na ruskou hranici a ještě více zadlužit Ukrajinu za šrot i něco novějšího. Zadluží to tak, že jim pak za dluhy ukradnou tu pověstnou černozem pod nohami. Nezbyde jim nic, slovanský národ zničen a Drang nach Osten čistý a ve vlastnictví. Nemyslíte nějak podobně? Ti Ukrajinci mi připadají hloupí a lehce manipulativní. My jsme sice knedlici, ale už jsme se asi včas probrali. Mějte se, pan, a díky za vaši práci. Petr D. Tak co říkáte, pane Skalický, na tento názor? No, rozhodně není daleko od pravdy. Já jsem měl možnost pár Ukrajinců poznat, ať už teda na Ukrajině, když jsem tam byl, anebo co jezdí Ukrajinci sem. Ty lidi jsou naprosto hodní, slušní, normální. Když jsem tam byl, tenkrát tam bylo to krátce po rozpadu Sovětského svazu, ty lidi byli neuvěřitelně chudí, byla tam neuvěřitelná bída a dali by poslední. To znamená, ale problém jejich je důvěřivost. To znamená, oni důvěřují těm svým oligarchům, kteří nějakým způsobem se tam vždycky proderou k moci, ať už je to z té strany jaksi teoreticky prozápadní, ale nebo té provýchodní, té bývalého Janukoviče. Tam jde o to, že samozřejmě vždycky, když tam byla ta vláda prozápadní, tak ti oligarchové kradli, jak mohli a samozřejmě museli nechávat krást taky tomu západu. Zatímco ta provýchodní, ta si kradla víceméně pro sebe, proto tam bylo vždycky za toho Janukoviče trošku líp. Že? Ale jinak praš jako uhoď, prostě všechno špatně, je to skutečně o té důvěřivosti těch Ukrajinců a samozřejmě v současné době teďka po tom puči z toho přelomu 2013-2014 o tom, že tam je dosazena loutková vláda, velká část jaksi představitelů Ukrajiny má současně americký nebo jiný pas. Ano, ano. A nejen ten ukrajinský, to znamená, jestliže přísahala věrnost jiné zemi, tak samozřejmě
pracuje prostě, když dojde k rozporu mezi zájmy Ukrajiny a té další země, tak samozřejmě nikdy není garantováno, že bude pracovat pro Ukrajinu. A pochopitelně je tam, to je právě to, co jsem říkal v úvodu, že jaksi napětí mezi Ukrajinou a Ruskem a poškozování jejich jaksi dobrých vztahů škodí oběma zemím a Ukrajině víc. To znamená, jde skutečně o to ničení Ukrajiny víceméně jako státu. Jsou tam teďka problémy v Zakarpatí, to znamená skutečně ta atomizace Ukrajiny a ta dezintegrace Ukrajiny, když dojde tam dalšímu snížení životní úrovně, tak bude eskalovat a ten stát by se mohl jako celek i rozpadnout. Je to pochopitelně prostě nežádoucí a bylo by dobře, kdyby si to Ukrajinci uvědomili, otázka, kdo jim to bude schopen říct. Svobodná Evropa nebo Rádio Svoboda to jistě nebude. Tak, ale je to tak. Já jenom připomenu, že 7 členů současné ukrajinské vlády má kromě ukrajinského i pas jiné země, především převážně jsou to pasy Spojených států, včetně prezidenta Porošenka, který má také ukrajinský a americký pas. Tak další otázka. Zdravím, pánové, opět skvělý pořad. Jen můj názor. US četník jde od válu a jeho loutky kopají kolem sebe, jelikož nepochopili podstatu věci. Například Piráti, ODS, STAN a podobné strany. TOP 09. Náš prezident Zeman zastává naše národní zájmy a Babiš, i když nejsem jeho sympatizant, momentálně také. Což se u Babiše ale může změnit. Pak nám bude horko. Přeji pěkný večer a zdraví Helena. Jistě, vždycky říkám, že nebezpečný politik pro svoji zemi ten, na kterého někdo vytáhne dosud nezveřejněné kompro. To samozřejmě v případě pana prezidenta asi k tomu nedojde, tam už se o to snaží přes 20 let a nic na něj nikdy nenašli. U toho pana Babiše samozřejmě z té minulosti se něco vyštrachat asi dá a dá se to různě nějakým způsobem modifikovat tak, aby to bylo dostatečně jaksi odpudivé. Nicméně vzhledem tomu, že to zkusili teď, tak samozřejmě každý další pokus bude mít nižší a nižší účinnost, protože bude méně a méně věrohodný. Takže doufáme, že na toho pana Babiše najdou žádnou páku, kterou by ho přinutili, aby nějakým způsobem začal významněji kopat pro druhou stranu. Samozřejmě ty nedostatky, které vidíme na panu Babišovi, ať už je to žluté pole a hřebka, tak to samozřejmě asi nás jako moc netěší, nicméně v současné době z toho, co politická scéna nabízí, tak asi je prostě jedinou možností. Tak mám tady poznámku od Marka z Pardubic. Dobrý den, pane Kapale, v 19.55 jsem vám poslal e-mailem dotaz na pana Skalického týkající se zbraní. Můžete ho přečíst? Nemůžu, pane Marku, mám tady druhý počítač, nemám zapnutý, takže ho nemůžu přečíst, tak bych prosil o otázku poslat SMS-kou, protože ten počítač má hlučný větrák, takže pokud to nejsou dopisy posluchačů, kde to tam je nutné, tak ho nemám zapnutý. Takže vemu další otázku. Dobrý večer. Vám do studia i váženému panu hostu. Pane Skalický, co říkáte tomu, že KSČM hodlá ve sněmovně podpořit Istanbulskou úmluvu? Je to vůbec možné? Ptá se Milan. No, uvidíme, jak budou hlasovat. Já se domnívám, že podporou k Istanbulské úmluvy KSČM asi poklesne pod 5% hranici a důsledky si ponese, protože Istanbulská úmluva je samozřejmě zločin na naší civilizaci a na našem tradičním pojetí hodnot. To znamená, doufejme, že to neudělají a jestliže to udělají, tak pochopitelně je na voličích, aby za to ta strana nesla důsledky. Je to opravdu hrozné, protože dneska už je, tak jako to zpočátku, když to vylezlo, tak o tom nikdo nevěděl. Když jsem se ptal politiků, tak napříč stranami, tak to nevěděli, to znění, jsem to musel říkat, co tam vůbec je. A dneska už je to tak známé a oni přesto
se chovají, jako kdyby si přečetli jenom tu první část, že se jedná o násilí v rodinách a na ženách, ale už se nepřečtou všechno to ostatní. Pane Skalický, je to, myslíte si, že oni jsou tak neinformovaní, anebo jsou, to dělají na příkaz? Upřímně řečeno, já nevím, kdo by představitele komunistické strany Čech a Moravy úkoloval, protože samozřejmě Sovětský svaz neexistuje a Brežněv je po smrti, takže nedomnívám se, že by to bylo na příkaz a uvidíme, jak se k tomu postaví hnutí ANO, uvidíme, jak se k tomu, nebo víme, jak se k tomu postaví SPD, to je 100 mandátů v poslanecké sněmovně a zbývá jeden jediný slušný člověk, který se najde ať už u komunistů, ať v ODS, a ten zbytek asi tam nikdo nebude, ale v ODS by mohl být, samozřejmě vím o slušných lidech, kteří jsou členy ODS. To znamená, že furt ještě máme naději, že to svinstvo na nás neprojde. Pan Václav Klaus mladší už avizoval, že pro například to ruku nezvedne. Tak, další otázka. Zdravím pánové, pan Skalický je expert na svém místě. Velmi dobře se poslouchá. Pan Kapal taktéž, to je jasné. Chtěl bych se zeptat, zdali si myslí, jestli Babiš má nebo bude mít dost sil se zbavit neziskovek. Připadá mi, že vždy ustoupí. To samé se zákonem FARA. Myslíte, že to někdy u nás zavedou? Obávám se, že Sereš do ulic nažene své ovečky a ty se budou činit a Babiš stáhne ocas. Půjdou po něm. Díky a zdravím, Petr z Prahy. Když jak pan Petr říká, že pan Babiš stáhne ocas, tak samozřejmě přijde o všechno. A nakonec ho doženou až do vězení. To znamená, já si myslím, že pan premiér v současné době hraje o život a když nechá řádit ty takzvané neziskovky, to je to podhubí toho puče, a nějakým způsobem nebude nazývat věci pravými jmény a nebude víceméně vystupovat proti tomu, co se tady děje, tak prohraje. To znamená, je na křižovatce, má ještě čas a musí se pan premiér rozhodnout, ale domnívám se, že jestli je dobrý strateg, tak pochopí, že musí do střetu a že musí skutečně nějakým způsobem následovat Viktora Orbána. A ve chvíli, kdy bude silným premiérem a bude nazývat věci pravými jmény, bude mít voličskou podporu a má šanci i v příštích volbách a tím pádem samozřejmě ty síly, které tady chtějí převzít moc nedemokratickou cestou, budou velmi oslabeny. Jestliže půjde na jakýsi status quo, to znamená, sem tam nějaké slovní osočování, nicméně neřekne se pravda, nenazvou se věci pravými jmény, pučistovi se neřekne se špučista, zpravodajské služby nebudou ukolovány tak, aby chránili vládu a premiéra a poslaneckou sněmovnu prostě před rozvratem, před útoky, tak pochopitelně přijde puč, který se povede. Dopadne jako Václav Klaus, dopadne jako Petr Nečas, dopadne jako pan Paroubek s tím Kubiceho blávolem. Že no, no, nebo Robert prostě Fico. Nebo dopadne jako Robert Fico. Tam samozřejmě každý ví, že příčinou toho nebo odstartování toho puče, který se tam připravil poměrně dlouho, byla vražda novináře. A když nakonec byli jaksi pochytáni ti pachatelé, nebo domnívá se policie, že jsou pachatelé, ještě nejsou usvědčeni, tak o nich nemůžeme hovořit jako o usvědčených pachatelích, tak se zjišťuje, že ten podnikatel, který měl nějakým způsobem organizovat tu vraždu, tak má blíž k jiné části politického spektra, než byl Robert Fico. Nicméně panu Ficovi nikdo nedal premiérské místo zpět a puč se zahrál a je hotovo, přestože to je všechno úplně jinak, než tak, jak to pučisté na jaře na Slovensku prezentovali. To je pravda. A já jsem se taky divil, že to pan premiér Fico neustál. Faktem ještě je jedna věc, a co se týče pana premiéra Babiše. Četl jsem článek pravicového, ostře pravicového a proti současnému režimu píšícího novináře, no je to Petr Hájek, který napsal, že pokud Babiš neodsouhlasí globální pakty a Istanbulskou úmluvu, tak tam bylo napsáno, pane Babiši, vše odpuštěno.
A já se k tomu připojuji, protože kdyby opravdu se tyto dvě a další podobné zrůdnosti, které na nás chystají, co se týče migrace a zničení naší kultury, tak pokud by se tomu postavil, tak ty jeho ostatní prohřešky, kterých se dopouštil ještě mládí a dříve, tak by mi byly vcelku putna, protože tyto záležitosti by moc a moc posílily svébytnost České republiky. Ano, v tomto případě budu ochoten si bez dalšího reptání ničit motor svého auta jeho pajsovanou naftu metylesterem řepkového oleje. No, a dá se koupit nějaké normální nafta? Ano, dá se koupit. Je to takzvaná nafta bez biosložky, je trošičku dražší a mají to některé čerpací stanice. Vím, že to má ne, jak KM Prona je sestra a no, sestra KM Prony prodává naftu bez biosložky. Je to tam na tom uvedeno. Oni, aby splnili zákonem stanovený limit, tak právě bokem prodávají čistou bionaftu, to znamená, ta je trošičku levnější, kdo samozřejmě šetří, tak si koupí tu biohrůzu, když to vyjede, nebo má nějaké auto, které není tak náročné na palivo, tak to jeho auto přežvíká. A samozřejmě těm, kteří jsou na ty svoje motory opatrní, a nebo naopak, třeba zemědělcům, kteří potřebují zazimovat kombajn, takže nepotřebují, aby se jim zalepily vstřiky, tak ti si načerpají tu trošičku dražší naftu, která je bez té biosložky. Já se na to musím taky podívat, jestli to tady vůbec někde v okolí je. Taková. Myslím, že Čepro. Čepro? Myslím, že Čepro. Podíváme Čepro. Se na to, děkuju. Jo? Dobrý den, další dotaz. Prezident Putin je hrdina a vlastenec. Orbán je vlastenec a odvážný chlap. Babiš je pragmatický obchodník. Asi chápete, co tím chci říct, píše Jiří. Tak co na to říkáte? Upřímně řečeno, Putin je nám houby platný, protože je prezidentem Ruské federace, jak se vyjádřil, a chrání zájmy Ruska. Viktor Orbán, byť má vztah k V4, tak je premiérem Maďarska a chrání zájmy Maďarů. A my tady ani Putina, ani Orbána nemáme a víceméně máme tady nějaké politické spektrum. V tom politickém spektru máme strany, které se mohou volebním výsledkem nějakým způsobem ujmout moci a z těch možných nám tady vychází Andrej Babiš, víceméně díky třeba tlakům, které může vyvolat poslanecký klub SPD, díky prostě jeho poslancům, kteří jsou vzdělaní a kteří vědí, o co se hraje tady za ANO, tak by pan Babiš i jako obchodník se mohl chovat velmi vlastenecky. Tak on to je problém, podle mého názoru. Víte, Němci říkali, měli heslo Blut und Erde, krev a zem, tedy nacistický Němci. Ono zase všechno, co ti nacisti dělají, nebylo špatný. Protože opravdu české přísloví říká, nebo řečení říká, že člověk má vztah k rodné hroudě. Andrej Babiš není Čech. Andrej Babiš není ani Slovák. Andrej Babiš je, řekl bych, východoevropan. A obávám se, že vztah k českému národu, k českému člověku, k české zemi u něho není tak vyvinut, jako je vyvinut třeba u Vladimíra Putina anebo u Viktora Orbána, ale i u některých polských politiků, anebo třeba ve Francii Marine Le Pen nebo v Itálii Matteo Salvini. To jistě, to máte pravdu, nicméně já jsem chtěl naznačit, že prostě pan Babiš je tady víceméně řešení možného. To znamená, my tady na politické scéně nemáme pana Putina v českém provedení, který by řídil nějakou volitelnou politickou stranu, která by mohla sehnat 20, 30, 40, 50% hlasů voličů. Není tady takový. Máme tady pana Babiše a pan Babiš se, ač jako východoevropán, jak jste řekl, tak se chová vůči českému národu jako daleko větší vlastenec, než řada představitelů a řada poslanců z tradičních českých stran.
a tradiční čeští rodáci. Máte pravdu. A tradičních českých rodáků. Ano, to znamená, ano. Když se podívám na tu Topkovou a Stanovou a já nevím, jakou část politického spektra, tak tam je skutečně Andrej Babiš český vlastenec proti ním jak vyšitý. To máte pravdu, to máte pravdu. Já jsem tady včera v jiném pořadu četl politiky, kteří nebo ministry financí, kteří nás nejvíc zadlužili, a tragickou postavou tam je pan Miroslav Kalousek, který nás zadlužil téměř 700 miliardami korun za dobu působení na ministerstvu financí. A přitom je to hlavní osoba, která nejvíce řve při těch pokusech o Majdán, o puč tady v Praze a všude proti straně nebo proti Andrejovi Babišovi a prezidentovi Zemanovi. Je to nepředstavitelná drzost od tohoto člověka a já se divím, že ještě vůbec, i když jste to nádherně nazval, Jelimánkové, že ti Jelimánkovému takovému člověku ještě vůbec mohou věřit. Já to nechápu. Upřímně řečeno, zase, bohužel ve společnosti je určitá vrstva občanů, kteří, když dáte novinám název Pravda, tak budou věřit, že i ten obsah v těch novinách je pravdivý. Je to prostě daný nějakým jejich způsobem uvažování, trošku jednoduchostí. A to procento je samozřejmě v Rusku jiný, na Ukrajině jiný, u nás jiný, v Americe jiný, ale vždycky je tam nějaký. A prostě bohužel vždycky na tyto oběti samozřejmě tato mediální masáž bude fungovat a ty se vždycky prostě propůjčí k tomu, že prostě tomu zlu udělají tu podpůrnou službu. Víte, pane Skalický, ono to je logické a pochopitelné, protože za posledních 5-6 let se změnil voličský elektorát. Oni vymírají starší voliči, lidé, kteří měli zkušenosti, uměli číst z minulého režimu mezi řádky, pochopili, o co se jedná, ti odcházejí. A každým rokem přichází spousta prvovoličů, kteří mají totálně vymité mozky ze škol, které na to mají dokonce všelijaké různé programy Edison a já nevím další, kterými opravdu ti mladé vyloženě oblbují. A to se, ti se právě, ti Jelimánkové se rekrutují především, když se podíváte na ty záběry z těchto lidí, kteří mají takto od základní školy vymývané mozky. A proti tomu se jde velmi těžko bránit. Já jsem tady měl pořád s učitelkou a s další, my jsme ve styku, ono to je hrozně těžké, protože ty z těch kantorů, kteří chtějí říkat těm dětem ve školách nebo ve středních školách pravdu, tak ti riskují ztrátu zaměstnání. Je to stále více a více, a ptám se vás, jestli vám to taky tak připomíná, mě to stále více a víc připomíná dobu roku 37-38 a Konráda Heinleina. Je to tak, je to samozřejmě, já jsem tu dobu nezažil, to vím pouze z vyprávění maminky, která v té době žila, ale mě to připomíná normalizační proces 70. let, který jsem zažil, kdy samozřejmě ty, kteří byli političtí nevhodní, byli odstaveni a šli různě na stavbu a kopat a prostě šli prostě do manuální práce. Takže pochopitelně, ale na druhou stranu ve chvíli, kdy ty učitelé nebudou těm lidem říkat pravdu, tak ten debilizační proces pojede rychleji a o to rychleji oni tu práci ztratí, protože samozřejmě ta společnost bude debilizovaná a pak nám tady nadělí ta globální zločinecká garnitura, nám tady nadělí prezidenta, nadělí nám tady premiéra, který bude vhodný pro ně, nadělí nám tady poslance, kteří budou vhodní pro ně, a dopadneme tady jako Francie s tím Macronem. To znamená, naopak, já jsem vděčný každému učiteli, který je ochoten říkat těm dětem pravdu za to, že chrání tu naší zem a chrání i to dítě, aby bylo schopno se orientovat v tom světě, ale chrání sebe, protože ve chvíli, kdy tady dojde k debilizaci 50% populace a víceméně ta mafie si ty volby zmákne prostřednictvím prostě těchto debilizovaných občanů,
tak je s námi konec a končí veškeré naše svobody. Já těch učitelů, těch kantorů, kteří jsou stateční, já si jich nesmírně vážím, znám jich několik, oni se mi ozývají, protože hodně učitelé nás poslouchají a já vždycky říkám, že si nesmírně vážím všech kantorů, kteří těm dětem, a to je jedno na jaké úrovni školské, říkají pravdu. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Jirka z Varu. Zdravím vašeho váženého pana hosta. Mám dvě věci. První, ve Francii byli natočeni ostřelovači na balkónech při těch demonstracích. Bylo to Alternativa Irland. Druhá věc, taková otázka, když vám sáhne někdo na děti. Co je vám dražší, děti nebo majetek? To se týká pana Babiše. Jo, takže i když cizí národ a třeba mě by bylo úplně jedno, že půjde za mnou tamhle Etiopie, národ, když mi sáhne někdo na děti, tak prostě je mi jedno, kdo za mnou stojí, hlavně, že toho původce, toho zla prostě zlikvidují. To je normálně lidský půd sebezáchovy. Děkuji. Můžete se vyjádřit. Poslouchám. Díky za dotaz. Naschledanou. Tak. Já bych začal těmi dětmi. Já se domnívám, že samozřejmě pan Babiš není z těch, kteří by řešili útok na svého syna násilím, ale nepochybuji o tom, že právní kroky, které legislativa, ať už švýcarská nebo i naše, ale zejména ta švýcarská, bude umožňovat, tak je určitě použije. Je to chytrý člověk a je to člověk, který samozřejmě ty peníze má, to znamená si může najmout kvalifikované právníky, kteří vyhodnotí tu situaci a pokud možno mu nejlépe poradí, jaké důsledky z toho vyvodit, aby to další obtěžování svých dětí nějakým způsobem eliminoval. Co se týče té situace ve Švýcarsku, domnívám se, že tam podle švýcarského práva, které je poměrně přísné na to soukromí, došlo k porušení práv pana Babiše mladšího. Natáčení bez souhlasu není možné a samozřejmě natáčení psychiatrického pacienta je mimo etiku i u nás samozřejmě. Jo. Takže uvidíme, ale jsem přesvědčen, že pan Babiš to bez odezvy nenechá. Já bych se taky k tomu přidal, že to určitě nenechá bez odezvy. Dokonce jsem se dočetl, že už právníci, které si údajně najala paní Babišová, tak už na tom pracují, podali už dokonce trestní oznámení a předběžné opatření je, že mají ti dva novináři zákaz vstupu do Švýcarska a dokonce i do Německa. Tak uvidím, jak se to bude vyvíjet. Tak teď mám další dotaz SMS-kový. Zdravím vás se Svobodném rádiu i vašeho hosta pana Skalického. Otázka. Zajímalo by mne, zdali USA a evropské státy nechtějí válku s Ruskou federací, aby se dluhy těchto zemí snížily nebo smazaly a profitovali by z bohatství Ruské federace a po 73 letech konečně dobili životní prostor a vymazali takzvané podlidi, za které nás stále Západ považuje? A jinak to je ta otázka. A teď jenom poznámka, pan Pepa z Českých Budějovic. Co se týče těch květin, květiny byly nakoupeny na takzvanou státní útratu, tudíž nemohou nárokovat škodu, protože vznikla státu a ne soukromé osobě. Děkuji za odpověď, Pepa z Českých Budějovic. Poškození cizí věci je trestný čin, který neřeší, čí majetek byl poškozen, jestli státní, soukromý, firemní. Prostě když někdo poškodí cizí věc, učiní tak úmyslně, to znamená, není to třeba autonehoda, ale když třeba úmyslně vozidlem najedu, když úmyslně něco rozkopu, když, já nevím, dával jsem třeba příklad v jedné diskuzi, jistý politik se vyjádřil, jakože chápe tu bojůvku, že teda jako odstranila, zničila ty květiny, tak jsem říkal, dobře, tak doufám, že tento politik bude také chápat, až nějaká lůza
rozkope hroby jeho rodičů, protože bude takto vyjadřovat politický názor na to, jakého dementa nám jeho rodiče do této společnosti nadělili, a bude také protestovat proti tomu, aby byli potrestáni. Takže je to skutečně o to, a samozřejmě i to rozkopání toho hrobu je samozřejmě poškození cizí věci a výtržnictví, vandalismus a takovéhle věci. Takže není vůbec rozhodující o tom, jestli ten majetek byl státní nebo jestli byl soukromý. Prostě ten trestní zákon chrání majetek jako takový. Druhá otázka byla, prosím, ještě, zapomněl jsem. Zdali si nemyslíte, že USA... Jo, vím, Ruská federace. Ano. Prosím vás, válka s Ruskou federací. Ruská federace je neuvěřitelně slabá na to, aby vedla konvenční válku ze státy NATO. Není to možné, nemůže to vést, vedlo by to velice rychle k její porážce. Ruská federace má velký problém s tím, že má 8 lidí na kilometr čtvereční území, to znamená, má takovou hustotu obyvatelstva, že prakticky není schopná to své území konvenčně bránit rozumně. Když ten útok bude třeba nějakými námořními výsadky nebo leteckými výsadky na území Ruské federace, bylo by to pro ně velice obtížné. To znamená, ta válka by se, řekl bych, v řádu minut překlopila do jaderné apokalypsy a samozřejmě, že všechny dluhy by byly smazány, ale rozhodně by z nich už nikdo neprofitoval. S těmi dluhy by zároveň s těmi dluhy by bylo smazáno i lidstvo. Přesně tak, nebo to lidstvo, které známe, každopádně Evropa určitě jako taková, protože jestliže se počítá s nějakou výměnou balistických raket mezi územím Spojených států a Ruské federace, tak nad územím Evropy by docházelo k sestřelování těchto střel z obou stran. Ty protirakety, de facto, které by se střelovaly ty balistické střely, jsou rovněž jaderné samozřejmě, aby v určitém okruhu, když se přesně úplně netrefí, aby zničila. To znamená, ten spad, ten elektromagnetický puls a něco všechno, nikdo neví, co by to udělalo, ale nepočítáme s tím, že bychom nějakým způsobem tady vegetovali dál, takže ten profit by byl, jak si nicotný, protože by neměl kdo z toho profitovat, a nedomnívám se, že někdo je takový idiot, aby potom to toužil. To skutečně, já nevím, pamatuju některé výroky Johna McCaina, který už je po smrti, ale to je člověk, který de facto ve vietnamském vězení přišel o rozum a vědělo se to o tom, že prostě už není soudný a ty jeho výroky jsou šílené, jsou daleko za hranicí, ale skutečně reálná osoba, která má moc, by tohle to měla vědět. No a co se týče těch podlidí, za které nás Západ považuje, tak je to pravda, Slovani jsou západními národy považováni za, řekl bych to, méně cenou rasu. Je to tak? Já jsem to zažil sám na vlastní kůži. Takhle, já bych řekl, že to jsou určité vrstvy té západní společnosti. Zase normální Američan, byl jsem ve Spojených státech a normální lidi, se kterými jsem se tam bavil, mě za podčlověka nepovažovali. Vzali mě mezi sebe a byl jsem rovný. Ale samozřejmě určitá vrstva i v těch Spojených státech, i v tom Německu, samozřejmě toto rozlišuje. A bohužel ta vrstva je mocnější než ten taxikář, který mě vezl v New Yorku a se kterým jsem si povídal o tom a bavili jsme se, že v Jugoslávii je válka, jak to nás zasáhne a podobné věci. A ten byl naprosto normální a byl to nějaký Mexičan. Ale prostě, takže říkám, normální lidi nás za podlidi nepovažují, ale bohužel část té společnosti ano, a bohužel ta část té společnosti, která jaksi se na nás dívá jako na méně cené, má větší moc než ti ostatní. Je to tak. Další dotaz. Zdravím oba a velesklon. Pánové, co říkáte na našeho lampasáckého kolaborantského Seladona Petra Pavla? Neustále protěžován televizí, rozhlasem, všude se novodobého Moravce ptají, on odpovídá, lže, zavádí, kecá. Mám pocit, že ho Havlerka bude nominovat na svoje posty. Díky, krvepřísedník Honza Skalup. Je to samozřejmě určité riziko, že Havlerkou bude nominován
možná na prezidenta, možná mu udělají nějakou stranu, nevím. Samozřejmě, že jeho keci o nebezpečnosti Ruska, každý, kdo dosáhl vojenské hodnosti, alespoň frajtra, tak ví, že abych mohl být nebezpečný a páchat agresi, tak musí mít na hlavním směru převahu 6x až 7x, na vedlejší směru 3x, to je v každé vojenské příručce. Tuto převahu samozřejmě má ovšem NATO proti Rusku, nikoliv Rusko proti NATO. Takže de facto už jenom těmito výroky de facto pan Pavel de facto dehonestuje veškeré svoje jaksi dovednosti, znalosti, profesionalitu, kterou by měl mít. Ale já se domnívám, že to spíš to je nějaký motor k tomu, aby právě byl nominován, takže se potřebuje nějakým způsobem zavděčit a říká, co mu kdo píše, i když samozřejmě sám jako voják musí vědět, že říká naprosto nesmysly. A na druhou stranu, jestli stále tady budeme mít nejdemokratičtější formu volby prezidenta, to znamená přímé volby, tak pan Pavel si musí být setsakra dobře vědom toho, že národem není milován a že nemá šanci být zvolen. To si aspoň myslím já. Že... No, otázka je, že do prezidentské volby zbývá nějaký čas, proces debilizace běží, sám jste řekl, že víceméně jako figurka je ukazován, je předváděn, je mu dělána show. Takže otázka, jestli třeba není dojem, že se to podaří nějakým způsobem zlomit, potom může přijít nějaká akce a la pochoblížek, že jo, to znamená, bude něco rozdávat a nějaká velká kampaň, na kterou se dá třeba 500, 600 milionů, miliarda, nevíme. Takže pochopitelně určité riziko i samozřejmě to je, jinak co se týče právě tohoto důstojníka, tak je to normální klasický systémový důstojník Varšavské smlouvy, že jo, člen KSČ, pokud vím. Takže jako námezní síla a obávám se, že tam teda chybí to přesvědčení a že tam skutečně prostě ten, že tam u něj jaksi převládlo to trošku to žoldáctví a že to žoldáctví se bude nějakým způsobem projevovat i v té politické kariéře, do které je připravován. Ano, připravován je určitě. Další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Skalický, jak vnímáte uvědomělé občany s legálně drženými zbraněmi, případně organizace Domobran? BIS je vnímá jako bezpečnostní hrozbu. Dle mě je bezpečnostní hrozbou neziskový sektor, islamisti a vlastizrádní politici. Zeptám se dále hloupě, druhá otázka. Znáte podplukovníka Pavla Černého z Liga LIBE? Je to napsáno velkýma písmenama, inicioval petici proti zbraňové směrnici Evropské unie. Přijde mi jako velmi moudrý muž. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Tak, začnu odzadu. Podplukovníka Pavla Černého znám, je to bývalý policista, já jsem také bývalý policista. Patří k víceméně, řekl bych, světové špičce instruktorů výcviku zacházení ze zbraní, jezdí po celém světě a tyto dovednosti učí nejrůznější vojenské, policejní složky i soukromé služby. A samozřejmě je autorem, nebo je duší už druhé petice. První petice byla proti evropské směrnici, teďka běží druhá petice. Liga Libe je de facto nové uskupení, když to byla víceméně jenom ta petice, on byl hlavou petice, jakoby pověřen těmi, kteří se podepsali, teď to má instituci a udělal poměrně velkou práci pro popularizaci držení zbraní v České republice a pro víceméně vysvětlení občanům České republiky, že držení zbraní je správně. Takže ano, znám ho a samozřejmě v současné době třeba je Slovensko ve velkém průšvihu, protože tam chystají implementovat směrnici zbraňovou a
implementují tím nejhorším možným způsobem, jaký jde. Současná slovenská vládní garnitura se tam přimázla prostě ještě další omezení, která nemusely být, takže jsem panu podplukovníku Černému včera právě psal mail, kde jsem mu posílal ten odkaz na slovenskou legislativu připravovanou a prosil jsem mu o pomoc. Doufám, že třeba i Slovákům nějakým způsobem pomůže tu tragédii, která se na ně chystá odehrát. Pokud jde o ty domobrany, tak můj konstantní názor je, že do demokratické společnosti západního střihu domobrany nepatří. Stát se má starat o bezpečnost a ve chvíli, kdy stát se bude starat o bezpečnost a občané budou bezpečí, tak nebude o jakoukoliv v uvozovkách službu v těchto domobranách žádný zájem. A bral bych to jako takový balónek zkušební. Ve chvíli, kdy začne být zájem o domobrany mezi občany České republiky, tak je to varování státu, že něco dělá špatně a že lidé se necítí bezpečně. To znamená, že by měl nějakým způsobem to nepotlačovat, ale sledovat a ve chvíli, kdy se o tom začne hodně mluvit, tak by měl analyzovat, kde udělal chybu a tu chybu napravit, aby občané byli za A bezpeční a za B měli pocit bezpečí, což ne vždy je jedno a to též. Takže nedomnívám se, že by domobrany měly, jaksi byly nebezpečné pro demokratický vývoj v této zemi, ale domnívám se, že do naší společnosti nepatří, byť Spojené státy, a všude to říkám, Spojené státy mají druhý dodatek, který není primárně o tom, že Američan má mít možnost držet zbraň, ale který je primárně o tom, že Američan má právo vytvářet domobrany, které jsou organizovány a tito občané mají být ozbrojeni. Takže ta americká společnost je postavená úplně jinak, ta víceméně ústavně zakotvuje to právo domobrany, to je to, co tady říká Biska, že je špatně a že je nebezpečný, tak to mají Američani v tom druhém dodatku právě, ale já říkám, nemá to stejně pro ně smysl, protože přišly Vánoce 1913, Woodrow Wilson se nechal podvést, uplatit, my nevíme, co se stalo, podepsal zákon o Fedu, ano. A Američani přišli o svoji zem a mohli mít domobran, kolik chtěli. A mají na ně právo dodnes, ale 100 let už, nebo 105 let už svoji zem nemají, protože jim prostě tímto zákonem tu zem někdo ukrad. A domobrany jim byly k ničemu. To znamená, říkám, v západní společnosti tohoto střihu domobrana nepomůže. A kdo se chtěl Fedu zbavit, byl John Fitzgerald Kennedy. Začal se tisknout červené jeho bankovky. Jeho životnost byla několik měsíců potom, co vydal ty nařízení 1110 v certifikátech a přišel Dallas. Přišel Dallas, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat pana Skalického, jaký má názor na bezpečnostní kamery bez zvukového vstupu, kdy pod jejich v uvozovkách dohledem je v centru Pardubic noc co noc neuvěřitelný bordel, kdy je jejich efektivita je ve výkonu víc než omezená a občané stejně musí policii výtržnosti, vandalismus a rušení nočního klidu hlásit osobně. Díky kamerám policajta na ulici v noci nevidíme a kamery se ukazují hlavně na dvě věci. Pověstné dvě věci, na nic a to druhé znáte. Děkuji, Jirka Spardovic, a ptá se na váš názor. Tedy kamery bez zvuku. Já jsem velkým odpůrcem toho, co se děje, to znamená kamerové systémy a ve spolupráci s takzvanými městskými nebo obecními policiemi. Já se domnívám, že policie by měla být jedna, měl by být jednotný bezpečnostní sbor, který by se měl jmenovat asi Policie České republiky. To je první věc. A druhá věc, je to samozřejmě otázka, aby občané atakovali nějakou interpelací starostu města, Pardubice jsou poměrně velký město, tuším, že mají i primátora, a aby víceméně na tento nedostatek poukázali a aby samozřejmě požadovali ti dotčení občané doplnění kamer, které budou mít zvukové vstupy, popřípadě nějakým způsobem posílení toho kamerového dohledu. Upřímně řečeno, ten kamerový dohled je poměrně významný jaksi klad, protože hlídka 1-2 bude na jednom nebo dvou místech, bude procházet, projíždět a samozřejmě nebude tam, kde se bude něco dít.
když máte ve městě 50 kamer, které jsou svedeny do jednoho dohledového centra, tam stačí jeden strážník, který zase nemusí být fit, může mít bolavý nohy, teoreticky to může být invalida na vozíku, ale sleduje kamery a samozřejmě operativně tu pohotovostní motorizovanou jednotku, jak říká policie České republiky, anebo tu nějakou tu výjezdovou skupinu obecní policie, může posílat na ta místa, kde dochází k narušení veřejného pořádku, anebo dokonce, kde se připravuje nějaké narušení veřejného pořádku, kde dochází nějakému srocení, kde eskaluje nějaký alkohol nebo nějaká hádka nebo něco podobného, takže tam můžou přijet teoreticky ještě dřív, než tam ten průser je. Takže nejsem přítelem velkého bratra, jsem obhájcem svobod, nicméně samozřejmě, co se týče veřejných prostor ve městě, my se bez toho v současné době už neobejdeme, protože nemáme 50 policajtů, aby jsme dali na 50 míst, ale máme 50 kamer, které jsou poměrně laciný, aby jsme dali na 50 míst a stáhli k jednomu policajtovi, který na ně kouká. Takže co se týče toho, té nefunkčnosti nebo toho chybějícího zvukového vstupu, je to věc prostě napsat místnímu veliteli městské policie, jestli to je součást městské policie nebo jestli to je státní, nevím, na který kamery jste teďka momentálně upozorňoval, napsat mu, žádat nápravu, popřípadně interpelovat primátora města na nějakém jednání zastupitelstva, ať to vyřeší. Nedomnívám se, že se nechají za to dlouho buzerovat a že to nějakým způsobem doplní. Já bych k tomu měl spoustu připomínek, ale protože se nám krátí čas, tak mám poslední SMS-kovou otázku. Kdyby měl Babiš vztah k české zemi, tak by ji neničil řepkou, která nejen půdu neúměrně vysiluje, navíc hnojiva, která se ve velkém na řepku používají, otravují spodní vody. Někde byly naměřeny až 100násobné hodnoty nějakého sajrajtu, název si nepamatuju. Toto považuji za velice závažné a proto je pro mě Babiš naprosto nepřijatelný. O způsobu likvidace konkurenčních firem a podobně nemluvě, píše Olga Králová z Dobronína. No, já paní Královou samozřejmě plně chápu, ale jak už jsem řekl, máme tady nějaké politické spektrum, to generuje nějaké představitele, máme tady nějaký elektorát, který dává svoje hlasy, a máme tady volbu z toho, co je možné. A prostě pan Babiš je možná volba. Prostě nevidím to jinak, protože prostě ty voliči takto hlasují. Já jsem nebyl voličem pana Babiše, já osobně jsem kandidoval za jiný politický subjekt do parlamentu České republiky v posledních volbách. Samozřejmě jsem volil tento subjekt, jmenovalo se to Hnutí referendum, teď nyní se to jmenuje Strana nezávislosti České republiky. Je to bohužel teda na našem politickém spektru marginální, protože nemáme prachy, ale prostě to je daň tomuto západnímu střihu demokracie, ale já třeba paní Olgu úplně chápu, nicméně možnosti jsou dané a volme teda to, co je pro nás menší tragédií. A upřímně řečeno, mám-li volit mezi otrávenou zvěří, zničeným motorem u auta a zaneseným polem řepkou a zničenou naší civilizací, tak teda si radši zgenerálkuju auto a koupím do baráku reverzní osmózu, která mi bude čistit tu vodu, aby byla zase čistá. Tak a protože tady už sice je počase, ale je tady velmi důležitá otázka, která by zajímala i mě, tak ji ještě pane Skalický přečtu. Můžete, pane Skalický, stručně specifikovat, co se na Slováky ohledně zbraní připravuje? Díky, Marek od Pardubic. No, na Slováky je to, když mi, nebo tady, je to na slovenských stránkách vládních, je tam implementace naprosto otrocká, to znamená, všechno, co je samonabíjecí, je vyrobený ze samočinného, všechno, co má zásobník nad 10 pro dlouhou a nad 20 pro krátkou a všechno, co má sklopnou opěrku, je to dlouhá zbraň a zůstane to funkční, tak se přesuje do tvrdého Ačka s tím, že grandfathering, to znamená, že si to můžou nechat ty, kteří už to mají v minulosti,
se bude uznávat pouze po dobu platnosti zbrojního průkazu, který skončí, jehož platnost skončí nejpozději do 5 let po přijetí této novely. A pak budou muset žádat o výjimku, na kterou nebude právní nárok, to znamená, že to možná seberou. Takže to je, je to naprosto diametrálně odlišná situace od České republiky, kde ten grandfathering je pojat skutečně tak, jak Evropská unie umožňuje, to znamená bez časového omezení, tam ne. Takže tam víceméně tyto zbraně jsou postaveny do kategorie zbraní zakázaných, natvrdo zakázaných a ta tolerance těch zbraní bude časově limitovaná po dobu platnosti zbrojního průkazu, který bude od nuly, to znamená od toho, komu to bude propadat ve chvíli, kdy ten zákon přijde v platnost, až do těch 5 let, to bude ta nejdelší časová lhůta. Potom je tam další omezení, připravují na de facto nebudou umožňovat nošení zbraní dlouhých pro ochranu života, zdraví a majetku, což náš zákon zaplať pánbůh zatím neřeší, a nebudou umožňovat užívání zbraní nebo nošení zbraní pro ochranu života, zdraví a majetku s hladkým vývrtem, to znamená brokovnic. Takže tam jsou další omezení a samozřejmě všechno, co bylo v kategorii D, to znamená znehodnocené zbraně, flobertky, tak se posouvá do zbraní registrovaných a budou to muset poměrně krátké hůtě zaregistrovat. To jsou asi ty největší problémy. Já osobně tam největší problém vidím s tím limitovaným grandfatheringem, to znamená, tam Slováci se chystají porušit jak listinu základních práv a svobod a evropskou chartu, protože pochopitelně sahají lidem na majetek, který řádně a v dobré víře nabyli, a stát tam neosvědčuje jaksi ten veřejný zájem, proč by tyto zbraně ty lidé neměli mít možnost držet dál, a přesto je časově to jejich právo limituje. Já samozřejmě mohu panu Kapalovi do redakce poslat odkaz a můžete prostě, kdo bude mít zájem, tak by to bylo možné jim poslat mailem těm posluchačům. Pošlete. A já jenom úplně poslední připomínku. Slováci jsou papežtější nežli papež. Já se domnívám, že ne, že takhle to tam připravováno nebylo a že to je bohužel další sekundární následek puče, který tam proběhl, že tam skutečně se dostali k moci jedinci, kteří to s tím slovenským národem myslí hůře, než to myslel pan premiér Fico. Takže to bylo pro dnešní vysílání, vážení přátelé, vše. Pane Skalický, já vám moc krát děkuju za velmi zajímavé povídání a že jste si na nás udělal čas, tak to je úplně úžasný. A já teďka budu chvíli vyhrožovat, já za nějaký čas se vám zase ozvu a zase si, až bude zase o čem, tak si zase tady uděláme takový příjemný večer. I když mnohdy o nepříjemných věcech. Já děkuji vám za důvěru a posluchačům za trpělivost a těším se na shledanou. Já taky a teď vám už přeji, pane Skalický, dobrou noc a vám, vážení posluchači Svobodného rádia, přeji, aby se vám další pořady dnešní líbily. A zítra se můžete těšit od 20. hodiny na Tomio Okamuru. Dobrou noc.